Tak ahoj, já se jmenuji Jirka Pudil, pracuji tady pro brněnskou firmu Pecka Design a teď v nedávné době jsme pro jednoho klienta potřebovali vymyslet upload souborů, který zvládne těch souborů hodně, tak aby to bylo cool, tak aby to bylo příjemné pro uživatele, aby nám to zároveň neodvařilo servery. A dneska vám teda povím, k čemu jsme nakonec došli. Já se na začátek zeptám, kdo z vás už někdy implementoval nějaký upload souborů? Super, tak to mám správnou cílovou skupinu. Kdo z vás už někdy ten upload souborů řešil tak, aby zvládal víc souborů najednou? Paráda. A někdo, kdo to zkouší dělat asynchronně? Ne, to měl automaticky. A někdo, kdo k tomu nepoužil flash? Výborně. Flash. Tak to řešil moje lapy. Jsme vítězové. Na tu méně zajímavou první pohledu. Někdo, kdo to vyřešil? Když se bavíme o uploadu souboru, tak máme na mysli to, co přišlo s RFCčkem 1867 v roce 95. A to RFCčko představilo jednak typ datový typ multipart data a potom typ input file. A pomocí tohle ty prohlížeče umí ty soubory posílat. V nete se to řeší velmi jednoduše nad tím formulářem, respektive formulářem kontejnerem je metoda addUpload, které přidáte normálně název toho inputu a nějaký popisek, on to vykreslí nějaký input, zároveň ta komponenta upload control se sama postará o to, aby formulář měl ten správný atribut ty multipart from data. Potom na to můžete navěšovat nějaká validační pravidla, je jich tam dokonce několik přímo pro ty soubory. Tohle jenom proletím, protože to určitě všichni znáte. Potom ta hodnota toho inputu dostanete ji při tom zpracování jako instanci objektu file upload, který zapouzdřuje nějaké ty informace, které jsou to je super globální proměnné podtržítko files. No, když chcete nahrávat těch souborů víc, taková úplně naivní implementace vypadá nějak takhle. Sami asi cítíte, že to není úplně ono. Jenom už jako programátor, když se na to podívám, tak se tam prostě opakuje strašně moc kodu, jestli by nebylo jednodušší dát se pořád do cyklu. No a tak to jsme se teda poradili programátorsky, ale pak je to ještě ten uživatelský rozměr. Jako tohle fakt taky není úplně správné. Jestli pár lidí tady určitě je z Masaryčky, nevím jak to máte třeba na jiných univerzitách, ale upload souboru v informačním systému Masarykovy univerzity, když ji chcete nahrát, víc prostě vypadá takhle. Asi si dovedete představit, když potřebujete odevzdávat nějaké věci a nahráváte už jenom tři soubory, tak to musíte naklikat po jednom. Vy to máte všechny připravené v jedné složce, mohli byste je tam nějak přetáhnout a nahrát, ale musíte si je takhle vyklikat. A to by použilo JavaScript. To je podporovaní ISO. Tohle prostě není ono. Jak to dělat správně? Můžete od verze, tuším nějak 2.1, můžete do té metody addUpload předat třetí argument true, který zajistí, že to umí nahrávat těch souborů víc. A teď v masteru nedávno, nevím, před týdnem dvěma se objevila i metoda addMultiUpload, která je taková expresivnější, než tam někde předávat nějaké true, co to tam vlastně znamená. Jasně máme IDčku, která nám to řekne, ale tohle je přece jenom výmluvnější. Ono to pak udělá to, že to na TML kódu ten input dostane ještě atribut multiple, s čímž potom ty prohlížeče umí nějak pracovat. No a při zpracování dostaneme místo té jedné instance file upload pole těch file uploadů. Tak má to drobná úskalí a no, jedno největší úskalí je podpora prohlížečů. Android si s tím neumí poradit a to ani ten nativní Androidí browser, ani Chrome, takže to tam pravděpodobně bude nějaká limitace přímo toho operačního systému. No a jak asi sami tušíte, tak Internet Explorer ten atribut multiple podporuje až od verze 10. Já se k tomu ještě vrátím, k tomu IEčku, protože to se tady bude táhnout tak nějak celý ten tom. Řekněme si teda prozatím, že Internet Explorer budeme ignorovat, že prostě k
kdo používá IAčko, stejně nemá vkus, nepotřebuje to mít hezky, on se tam nakliká po jednom, že jo. Pojďme se teď soustředit na ty uživatele normálních prohlížečů a uděláme jim to hezké a ajaxujeme jim to. Tak jak jsem tady říkal, je donedávna jedinou možností, jak to udělat nějak asynchronně, rozumně, byl Flash, ale jak jsem měl i v názvu té prezentace, je rok 2014, je 21. století a Flash už je mrtvý. Tady máme teď HTML5 specifikaci, která má strašně moc APIček, umí to spoustu věcí. Konkrétně co se týče uploadu souborů přes Ajax, tak v HTML5 je nová specifikace XML HTTP Request 2. Zároveň je tam přidaný objekt FormData a ta úplně nejjednodušší implementace vypadá nějak takhle. Máte tam FormData object, kterému můžete přímo předat ten formulář jako DOM objekt. On si z toho sestaví, nějak serializuje ta data. Potom vytvoříte instance XML HTTP Requestu, nastavíte mu, že se má odeslat postem na nějakou akci, kterou máte v tom formuláři. Pokud chcete, a je to asi žádoucí, tak přes nějakou událost on ready state change, tady to mám, aby se mi to vyšlo na slidy, jak bylo by lepší používat tam nějaký ten add event listener, ale navisíte si na tu událost nějakou funkci, ve které zkontrolujete ten ready state 4, je ta hodnota done, kterou chcete nějak odchytávat, jsou tam ještě nějaké předtím, nějaká příprava toho requestu, kdy se odesílá, kdy se zpracovává. A v tom stavu 4, což je done, tak už je fakt hotový, provedený a můžete pracovat s nějakými těmi výstupy. Bohužel tam musíte fakt psát tu 4, on sice ten XML HTTP request má v sobě nějaké konstanty, že byste mohli napsat přímo XML HTTP request.done, ale nejsou implementované úplně ve všech prohlížečích, takže jediná možnost je napsat tam tu 4, no a potom už si normálně zkontrolujete status toho requestu, jestli vrátil 200, tak to je nějaký success. Zpracujete si to, pokud ne, tak tam došlo k nějaké chybě. To už je potom záležitostí té implementace v PHP, co si zpátky třeba v tom JSONu pošlete. No, potom vlastně jediné, co je potřeba udělat, ten XML HTTP request odeslat, předat mu ty form data. Super věc je upload nebo progress tracking. Taky dřív to bylo řešitelné nějak složitě, nějakými sešnami a jak se vím, dotazováním na stav toho souboru. Teď to můžete udělat takhle jednoduše na nějaký objekt upload, je v tom XML HTTP requestu, který má událost progress, na kterou se zase navěsíte nějakou funkci. Zeptáte se, jestli se můžete dopočítat vůbec velikosti toho souboru, může se stát, že ne. Úplně jsem se s tím nesetkal, ale je fakt good practice se na to ptát. A potom v těchto těch properties loaded a toto máte informace o tom, kolik bytů ten soubor má celkově a kolik bytů už se přeneslo na ten server. Ta událost se vyvolává docela často, když nahráváte nějaký větší soubor, tak ten fakt skáče vždycky po těch procentech. Tak to už jsme vyřešili tu asynchronost a ještě to uděláme víc cool, přidáme si tam drag and drop. To je docela složitá věc na implementaci. Musíte tam totiž poslouchat hned na několik událostí. Těmi prvními je drag enter drag over, které se vyvolávají ve chvíli, kdy vy nějaký obsah přesunete nad ten element, který tam mám pojmenovaný nějakým idečkem. A trošku záludná věc, jako musíte se tím trošku prokousat, než pochopíte, co se tam vlastně děje a proč byste to měli dělat. Tak ve chvíli, kdy víte, že ten uživatel má nějaké soubory, že draguje nějaké soubory, k té podmínce se ještě vrátím na dalším slajdu, tak vy musíte přerušit tu událost, musíte zabránit tomu, aby se vyvolalo to výchozí chování, a tím vlastně tomu prohlížeči řeknete, jo, tohle je obsah, který mi ten uživatel se mi může dropnout. Když tohle neuděláte, tak se potom na tom elementu vůbec nevyvolá událost drop. No, ta kontrola, jestli ten data transfer, to, co ten uživatel přesouvá, obsahuje soubory, je sice zdánlivě jednoduchá, vy musíte zkontrolovat, jestli se v tom poli nachází řetězec files s velkým F. Problém je, že zatímco Firefox a dokonce i IEčko tady tu property types implementuje jako DOM string list, která má metodu contains, tak ve WebKitu je to normální pole, takže vy musíte ještě zjišťovat, jestli vůbec ta property types má metodu contains,
pokud jo, tak jich zavolat, pokud ne, tak přes nějaký index of, což je normální operace nad JavaScriptovým kolem. Takhle se zkontrolujete, jestli tam ty soubory jsou. No, a potom už je to jednoduché v té drop události. Zase důležité je vyvolat ten prevent default, protože výchozí chování prohlížeče je takové, že to, co mu tam dropnete, tak on se pokusí otevřít. Takže tomu musíte zabránit. Potom si ty form data sestavíte ručně, tady přistoupíte k té property files, proiterujete si to do těch dat, to appendnete a už to odešlete tak, jako to bylo předtím, přes ten XML HTTP request. Tak úskalí opět IE od verze 10. Ten XML HTTP request 2, ta specifikace HTML5, tam prostě není podporovaná v těch starších verzích. Já bych se přiznal, my jsme se k tomu v práci teda postavili dost pragmaticky. Jsme si prostě řekli, že ty starší IEčka podporovat nebudem. Já ani nevím, jestli jsme tam dávali nějaký callback, nebo jsme tam dali jenom hlášku, jako upgradeujte si ten prohlížeč, fakt prosím, je to i pro vaše vlastní dobro. Ale pak jako, s tím IEčkem je na to potřeba myslet. Bohužel, ve chvíli, kdy tam chcete řešit nějaký fallback, tak se stejně neobejdete bez toho, abyste tam měli těch inputů hodně. Pokud chcete těch souborů nahrát víc najednou, protože to IEčko starší než 10 neumí ani ten multiple inputů, takže je to fakt obtížně řešitelné a neobejdete se tam asi bez toho flashe, pokud to chcete mít i uživatelsky příjemné. No, pojďme se teď věnovat tomu, co se děje na straně serveru. Takový ten základní stack, co se ještě pořád používá, že nějaký Apache, zatím je PHPčko. Možná se zeptám, kdo z vás používá Apache. Většina, super. Co se tam děje ve skutečnosti na pozadí? Ten Apache má nějakou vlastní implementaci toho RFCčka pro upload souborů a on si zpracovává ten request a tím, jak ho zpracovává, tak on si v průběhu toho ten soubor, který mu přijde, nebo ty soubory, buffruje. On si je buffruje a buffruje si je pravděpodobně na disk, nebo zcela určitě na disk, protože on zvládne uploadovat i soubory, které jsou daleko větší, než je třeba paměť na tom serveru. Takže on si je někam uloží přechodně, potom ten request pošle tomu PHPčku. A PHPčko má taky vlastní implementaci, která znovu přečte ten soubor v tom requestu a uloží si ho do nějaké vlastní temporary složky. Asi cítíte, že to není úplně efektivní, že tam je trošku overhead. Dalo by se tam určitě něco zoptimalizovat. Dalo by se to zoptimalizovat tím, že použijete Nginx. Kdo zná Nginx? Kdo používá Nginx? Dobře, tak polovina. Nginx už jen sám o sobě si myslím, že zvládne výkonnostně daleko víc než Apache, zvlášť při větším množství konkurenčních requestů. A co je nejlepší věc na Nginxu, nějaký hodný člověk naprogramoval upload modul pro Nginx. Ten upload modul dělá jednu jednoduchou věc. On ten request, který mu přijde, vezme si z něj ty soubory, uloží je do nějaké svojí temporary složky a ten request předtím, než ho předá PHPčku, upraví a to tak, že z něj ty soubory zahodí a informace o těch souborech dá do postu. Takže se potom vůbec ke slovu nedostane ta implementace uploadu, jaké je v PHPčku a ten soubor už si pak PHPčku neukládá znovu. To bude ale tím pádem celý v paměti, ne? V paměti ne. Ten Nginx si je uloží na disk. Jo, a proto tam ten odkaz na disk. A předá ti, to pak ukážu, předá ti do PHPčka jenom v postu data, co ten soubor je zač. Tak jako binárku. Celou ne. To říkal. Souboru, tak nepřesáhneš maximum ostrov. No to může, no, musíš vyčítat. Ale v té konfiguraci se dá i nastavit nějaký souborů, takové tam jsou. On ten post je jako docela malý, to si, tam si vlastně i konfiguruješ, že se tomu dostanu, co všechno má o tom souboru předat. Ta instalace, jak ten upload modul nainstalovat? Ten upload modul nejjednodušší to bude na klonovacího z GitHubu. Co je důležité, použít větev 2.2, protože tam probíhá teď nějaký hlavní vývoj. Master už je trošku starší a nefunguje hlavně ani s aktuálníma verzema Nginxu. Což jako nedává moc smysl, že Master nefunguje s aktuálníma verzema, ale prostě je to tak. Takže použít tu větev 2.2.
potom si ten Nginx musíte ručně zkompilovat a přitom v tom compile timeu mu do konfigurace přidat ten modul. To zní jednoduše. Co? Říkám, že to zní jednoduše. Jo, je to jednoduché. On je Windowsa, a já taky. Napíšeš tam tohle, dáš make, je make, to install. Pro Windows. Já. Ubuntu na virtual kolovoře na taky. Hrachu, prosím tě, používáš Windows i na sebe. V tom ne. Na videa. Ale snažím se mít stejný prostředí, proto mám Nginx na webu. No, jak to nakonfigurovat? Důležitá věc je zvednout přímo tomu Nginxu nějaký max body size, aby vám vůbec přijal ty data. A potom ten upload modul přidává nějaké vlastní konfigurační direktivy. A úplně nejdůležitější je ta upload pass, která říká, kam on má potom ten request předat dál. Já tady používám pojmenovanou lokaci, která nedělá nic jiného, než že celý ten request přehodí na index, kde už si ho převezme ta nete aplikace a postará se o něj. Pak další věc, kterou musíte nastavit, je kam vůbec má ty soubory ukládat. Můžete tam zadat jenom tu cestu, případně další argumenty určují nějakou úroveň hashování. To funguje tak, že ten Nginx tomu nahrávanému souboru vygeneruje nějaké číslo 0000001 a z toho potom usekne ten poslední znak, to poslední číslo a to použije ještě jako složku, takže z tohle konfigurací by tam byl nějaký temp upload 0 až temp upload 9. Ty složky si musíte předtím vytvořit a nahrávají v nich. Soubory můžete nastavit přístupová práva, dobré nastavit i nějaký upload cleanup, což kde vyjmenujete nějaké stavové kody, které když potom ten request předaný té aplikaci vrátí, tak Nginx ty nahrané soubory zahodí, aby tam skutečně nezabíraly místo a nehromadily se tam. Dají se tady nastavit i nějaké ty limity, jednak na rychlost, což je ten limit rate, a jednak na velikost těch souborů. Tohle je jako soft limit, kdy ten Nginx se zachová tak, že ve chvíli, kdy mu přijde nějaký soubor, který je větší než tady třeba těch 8 mega, tak on ho nespracuje, ale pokračuje ve zpracovávání toho requestu, když je tam těch souborů víc, tak zpracovává ty další. Hard limit, jak jsem ukazoval předtím, se nastavuje právě tím max body size, kdy on už vůbec nepokračuje v tom requestu, prostě ho odmítne jako moc velký. Tak a to gro celé konfigurace, musíte tam vyjmenovat ty políčka toho postu, které se mají předat do té PHP aplikace. Na to slouží tři direktivy, upload set form field, upload aggregate form field, případně upload pass form field. A ten upload modul tam vystavuje do té konfigurace nějaké proměnné. Ten upload field name je jméno toho políčka. A potom jsou tady nějaké upload file name, file path, content type. Tyhle ty určitě nejdůležitější ten path, který vám vůbec říká absolutní cestu k tomu souboru do té temp složky, abyste se k němu mohli dostat. Potom, co se hodí, tak mít tam ten file name, mít tam ten content type. Můžete si tam předat i velikost souboru, případně nějakýho hash. A tohle záleží na vás, jak to máte implementované, to umožňuje nějaké ty pole v postu zachovat, protože on jinak ten post zahodí, ten, který přišel původně. Co je potřeba vyřešit ve chvíli, kdy těch souborů nahráváte právě víc najednou přes ten input multiple, protože ta implementace je pak taková, že ten název políčka má ty hranaté závorky prázdné, a ono, když tam necháte tu konfiguraci, kterou jsem měl oslať předtím, tak ten upload field name obsahuje ten název políčka včetně těch závorek. A v tom postu to potom udělá hrozný bordel, že máte prostě pole, které je indexované normálně číselně a každý ten index obsahuje ještě jako dvojici třeba name nebo souboru a další index obsahuje path a cestu k souboru. A když jich máte víc najednou, tak tam je jenom tolik indexů a vůbec nevíte, co k čemu patří. Takže dá se to být tak, že nastavíte ten flag tame arrays, který právě zajistí to, že Nginx zahodí ty prázdné hranaté závorky z toho názvu a to nějaké ordinální číslo toho nahrávaného souboru si tam můžete přidat ručně. A možná, jestli máme čas, což vypadá, že asi jo. Tak já zkusím.
zkusím ukázat demo. Já to teda mám v VirtualBoxu. Tady vidíte přesně tu konfiguraci. Mám tady nastavenou nějakou lokaci na upload Nginx. Mám tady nastavené, co se kam, jak má předat. Jak jste viděli, mám tady to time erase. Používám tu pojmenovanou lokaci. Doufám, že to teď teda bude fungovat. Tak, tady je úplně jednoduchá továrnička na ten upload formulář, kde přidávám ten upload input, nastavuju jako multiple a nastavuju akci toho formuláře na nějaké lomeno Nginx, právě jak jsem měl v té konfiguraci Nginxu to lomeno upload, lomeno Nginx, tak tady to mám úplně stejně. Můžete to samozřejmě nastavit i volněji, používat ty upload direktivy v nějaké volnější lokaci, která toho zkroustá mnohem víc, protože to vlastně mít i v tom nutu. Ale musíte pak tu mít napsanou i tu aplikaci tak, aby s tím dokázala pracovat. Tady jenom pro ukázku ta cílová akce, které se pak předá celý ten request, tak tam dumpuju, co je ve files, to je super globální proměnné, a co je v postu. A to pořadí teda nahoře jsou files a pod tím je ten post. A když tady mám nějaké fotky do krátek, vyberu je tam, vidíte tady, že mám dva soubory, a když je nahraju, tak přesně tak. Víte, že tady ten dump úplně nahoře, který obsahuje to pole files, tak je prázdný a ty informace o těch souborech mám tu v postu. A myslím si, že když se na ně podíváme, tam je nahraný, že to má nějakou takovou tu velikost, jakou by to asi mělo mít, má to taky nějaká práva nastavená. A s tím, co vám teda přijde tady do té aplikace, tak už s tím můžete pracovat, zavolat na to nějaký move, nebo rename, nebo jak se to vůbec jmenuje. Já to třeba dělám tak, že si z těchto dat sestavuju vlastní file upload object, aby to bylo nějak kompatibilní s tou výchozí implementací HTTPčku. Což byste taky mohli udělat už jenom proto, když potřebujete teda poskytovat nějakou zpětnou kompatibilitu pro ty starší IEčka, kde máte prostě fallback jenom na input, tak abyste to chovalo stejně, abyste tam mohli pracovat s tím file uploadem. Kdybych teda měl shrnout nějaké tři věci, které byste si měli odnést z tohle tolku, tak určitě zkuste ten Nginx upload modul. Co se týče toho frontendu, tak Flash už je fakt mrtvý, použijte HTML5. No a Internet Explorer je něco, s čím asi budeme muset ještě bojovat, dokud ty starší verze nevymizí, což teda doufám bude brzo. Ale je na to potřeba myslet. No a ještě musí umřít Vista, protože na Vista jde nainstalovat nejnovější devítka. A XPčka. Tak ode mě to bude všechno, já vám děkuju za pozornost a jsem zpravený.